Tak, zdar na zdar, Voltvilleři a Wastelanderi, tak já jsem zpátky na letišti, mám teda tuhletu super pistoli, nebo revolver, teda bych byl přesnej, Somerset speciál, jdu si tady udělat ještě quest kolizní kurz a pak se vydám teda po stopách toho doktora a jeho výzkumu zkoršet náskazy. A koukám, že mi to tady někdo přede mnou vybral akorát ten quest a nejde to spustit. Což je škoda. Dobře, v rychlosti tady ještě zkontroluji, jestli tu jsou lékárničky platný, abych je mohl vybrat. A, na to nemám. Na to nemám skill. Jsou ještě dvě lékárny. Vybraná, OK. No, tak to se tady zbytečně zdržuju. No, já potřebuju do nemocnice, že jo, to je tady. Zatím teda až na pár drobností jsem nezjistil, že by se to nějak extra lišilo od toho, jak to bylo předtím ta hra. Já se portnu za 5,5 tady do Flatwoodu. A potom teď budu pokračovat směr nemocnice, projdu ještě pár lokací. Nevím, jestli do té nemocnice stihnu doběhnout teďka za tu hoďku. Ale o to tolik nejde, že jo? Jde o to co nejvíc vylutovat, udělat si nějaký level. Bohužel teda grandit ty zbraně a věci, skrepovat je a získávat za to plány na různý vylepšování, protože na tom je část téhletý hry postavená a založená. Já jsem něco už vybíral předtím během hraní, kdy jsem úplně nenahrával, že tady si prozkoumáme ten most pěkně. Tady zmrzlinu, konvici, když to než tam dojdu, tak to budu mít jenom po té hoďce. Tak, hurá na to. Si přepnu zpátky na tu 10 mm. Ne, trochu škoda, že 10 mm je jenom jedničkový level a dává teda už dost malou damage. Už jsem se lek brahmíny. Jo, posuma zabíjet nemusím. Ten není nepřátelský. Jinak jak jsem si stěžoval, že nějak jako mi tam nepadala ta žízeň a že jsem měl rád, když se to stávalo, tak už žízeň teda jako padá. A skoro bych až řekl, že víc než dost. Podívám se, jestli si tady nemůžu něco uvařit. Mimochodem mám teď konc bylo vidět nový oblečení. A jsem s ním spokojený. Tady bývala, je tady, ano, baterka do auta. Z ní je samozřejmě olovo. To už tak z baterií do auta bývá. Jsem tady viděl, tady stojí. A tenhle revolver je úplně super. Simuluju si s ním odstřelovačku. Mě jenom zajímalo, kde jsou nějaký nepřátelé, někdo o mě ví. A tady.
Nemáš kritikálek. Gulova toho asi... A, oh, 45, co akorát tady do toho revolveru. V rychlosti aluminium chceme samozřejmě. To našel ve vzduchu nějaký holodisk, tak jako na to nebudeme reagovat. No, výborně. Nějaký atom pointy. Tak, tady si samozřejmě uložím. Všechny věci. Jo, on ten most je nade mnou, já to podcházím, aha. Skonzultujeme s mapou. Mám to projít? Kde je na mojí straně tady do něj vlez, to bych musel teda pěkně se hodně vrátit. Mně se nechce to, ale jo. Když to kostičkovaný křoví, to je strašný. Zkusím jako poběhnout trošku, no to není zas tak velký ten svět tady, když se to zdá. Mě mrzí, že tu není podobná lokace, jako je Glowing Sea v tom ve Falloutu 4. Vyskáču to? Nevyskáču. Ježi, ale já tady budu se vracet hodně dlouho. To jsem asi neměl. No. A ne, vypadá to, že už jsem tu. Tak ty. Světelné efekty tady jsou super. Na to, jak některé textury odfláklý jsou, tak s tím světlem si pohráli jako dost. To zase jo. Slyším střelbu. iBot? Jo, tady je ta vyhlídková trasa. Chce se mi sem chodit? Myslím, že tady je jedna lékárnička, ale úplně se mi tam nechce. A kde je ten most? Tamhle to vypadá. Tady je lékárnička. Fury ještě k tomu. Co by mohlo být tady u těch stolů? Opařec, který se nedá vylutovat. Ten iBot. Spadnul. To
tady není nic, jo. Rangerský klobouk, já mám teda lepší. To ani sbírat nebudu. Tak a tamhle už se dostávám k tomu mostíku. Co je? Kdo je tady? Jo, prostě na toho Raidera to chtělo 4 rány. Co to bylo? To byla masařka? Devítkový feral ghoul, jo. Jsem ho netrefil, dobře. Na jednu ránu. To je taky tím, že to dávám z toho concealmentu, že to započítává dvojnásobnou damage. Na tom byl postavený vlastně můj předešlý build. A pak to dávalo, tuším, že 2,5x ještě větší damage. Díky těm perkům. No, tady se tím nebudu zdržovat. Jestli si dobře pamatuju, tak ten most šel jako podejít, že tam pod ním byly nějaký tajné místnosti. A mě rozčule to rádio. Dáme... No, klasický je nějaký šmrdlání. To mi nechám takhle hrát, jako by tu hudbu na tom pozadí. Co je to tady? Pioneer Scout, Athletic kurz. Jo, tady jsou ty zkoušky těch scoutů. Ty krásu. Kde ještě nějaký? Slyším ho běhat. No, kdyby měli u sebe aspoň něco zajímavého. Divně naportoval. Přijde, že ty feral ghoulové jsou nějaký vylepšený, jako takhle strašně snad nesprintovali dřív. Bereme feral ghoula. Ale myslím, že v něm nic zajímavého fakt nebude. Retix. Zajímavé. Jo, a tady je ta, že ta druhá úroveň toho mostu. Takže se nepropadnu někam dolů. Je tady někde nějaký. A tady. Zkusím to prostřelím, prostřelím. Ještě někde? Jo, tamhle. Vedle.
vedle. Zkusím zadržet dech. Trefa. Ještě je někde nějaký feral ghoul. Danger? Tady nikde nikdo není. Ale když by pode mnou byl někdo. Zkusím doběhnout, teď se nezdržuju tolik. Jo, dalo se... Uf. Dalo se tam slíst bokem, že jo? Já jsem to šel vrchem. A neodemknu, protože potřebuju mít level 2 na tom. Na paklíči, nevadí. Trošku přesprintuju, ať se nezdržujem. Tady vyberu ty gulíky, co jsem zastřelil. Nade mnou je. OK. Byl nějaký scout, který tady dělal ty prostocviky. Tamhle spinka jeden. Tohle. Ale. Je další mrtvola, co to nerozdejchala. Tady zase po té servisní rampě pěkně. No. Teď úplně nevím, jestli chci jít horem nebo spodem. Tam nevím úplně, jestli trefím. Šli APčka. Hele, komár. Nice. Jestli mě něco baví, tak je to odstřelování. Kde je? Po mně fluše. Kde? Teď bych si mohl zahrát na B Angel. Ale... Já si tady radši zastřelím Feral Ghoula. Ten Somerset speciál je fakt dobrý, no. Problém je, že se teda hodně rychle rozbíjí. Na jakým ho mám úrovni. Jo, to jsou ty těžební, nebo těžební ty luxusní. Baráky těch těžařů. Lička. Jsou bobepiny. A když spadnu dolů, tak se zabiju, ne?
Tak, nic pro lidi, co mají strach z vejšek. Tak a tamhle je legendární. Jo, on tam má i gula. Treasure Hunter. Já bych ho. Já potřebuji, aby zmutoval. Že si ho zkusím jenom takhle. Dobrý. Je po gůlovi. Proč je zvon zdrhá? Ne, vypadá to, že se tam někde zasek. Jo, už zmutoval, super. A teďka z něj vypadne legendární věcička. Tak. Zílotová, a to je jenom jedna hvězdová. Dává větší damage, jo, do skor shadů, lepší než drátem do voka. Tady je zase další ta místnost. Jo, to chce klíč, který nemám. Nevím, kde se dá najít, tak jako logicky bych typoval, že v té předešlé místnosti, která se bude mykápa klíčem. Na druhý úrovni. No a jsme... Na druhé straně. Tady je ta zmrzlina, že jo? Tož jdem prozkoumat dalšího. Ten už je dvouhvězdový. Ale nevím, jestli mi z něj vypadne. Jo, vypadlo něco. Dobře. Vypadl z něj řeznický hák. Kam šli? To je divný. No, tady je ještě jeden, že jo, přede mnou. Raideři, co tady dělají raideři? Trošku to tady vylutuju. No, paráda. Tak, je tady někde nějaký nepřítel. Tam lítá Scorch Beast. Hustý. Tady nám
je vtipný, jak ta grafika tam naspawnuje ten tu páru v momentě, kdy se na to otočím, jo, otočím se stranou. Předpokládám, aby se ušetřilo za výkon. Jo, a teď zase. Teď to běží. Teď se otočím jinam, necháme to odjet, to, co tam bylo teďka jakoby dopočítaný tam, ta pára, a teď. Teď mi přijde, že se to pářilo furt. Nevadí. Coca-Cola se hodí, abych neměl žížu. Tak. Ještě to co pak? Radrouč. Jak jinak? Říct, tady by něco mohlo být. Já to vždycky otvírám, takže zkusím nejdřív na prostředku, pak na jednu, na druhou stranu. Teď mi to říká teda, že ten sweet pot bude tadyhle. A teď jenom zjistit, teď už nahoru nebo dolů. Nice. No, nebylo tam teda nic zajímavého. Ale aspoň 5 expů za to káplo, že jo. Jo, tady to, co nikdy nevyjde. No, asi můžu směle pokračovat dál. Tady půjdu ke konvici. Pak kolem elektrárny a tady je nádraží. Tady bych se mohl vyložit věci. A pak hurá do té nemocnice. Se podívám, kolik jedu. 28 minut, 29 možná. To je vtipný. Moment, kde mám tu značku? To prozkoumáme ještě tadyhle. Jdem zase vylítla ta pára. Jo, tady se nedá jít, jenom zkontrolujeme. Nic tu není. Není tady ten robot, co chce ten med? Tady někde by měl být. Se mi líbí, jak to udělali, ten, tu krajinu, ten les. Že jako oproti těm předešlým Falloutům je ta Appalachia prakticky nezasažená atomovkama.
Podle toho to tady taky tak vypadá. Ačkej, není tady nějaký depozit, ne? Tak, kam já to ale vlastně jdu do prčic? Jo, aha, já mířím víc k tomu nádraží. Dobře, takže půjdeme za Sweetwaterem. Sweetwater se jmenuje, jasně, já si to pamatuju. Škoda, že nemám med. Mohl jsem si dát ten úl, který mám v u sebe v kempu. A mohl jsem si od něj nechat udělat ten speciální medový čaj. Sakra, dostal chuť na čaj. Takový pocit, ale že tady, jo, už se tamhle potácí. Dostřelím ho. Nice. No a tamhle dole bydlí Sweetwater, že jo. Bych si ještě pamatoval, jestli to nezměnili. Ať jsem nepřečet, co to psalo. Za něco jsem dostal body, ale... A, tady ho máme. A vůbec nevím za co. Sweetwater. Welcome. I'm thrilled that you've come to view our own giant teapot. One of our many claims to fame here in Appalachia. I would serve you a most delightful cup of tea if only I had more honey. Perhaps you could find some. Hmm. I'm your humble but enthusiastic host, Giles Sweetwater. But please, call me Sweetwater. Of course. I am sure you have pressing... No. Je to borec. Co to tady bzučí? Já to chci. Je to šicí stroj, starý. Ty kráso. Správně, Sweetwater, správně. No, teď se mi to zlomilo. Mně přijde, že občas je jakoby ty vlásenky měly nějakou omezenou životnost. Jakoby měly omezenou životnost a po určitý době používání vždycky ta jedna praskla. While there is tea, there is hope. I prefer my hope black with a touch of honey. Tomu rozumím, pane Sweetwater, ale teď není čas. No, tady se dělá ten quest, že jo, s těma nájezdama, kde se spravujou ty pipy tady. Co to řekne česky? Roury, trubky. Ale na to není čas, teď se jde do nemocnice. Jo, tady je retro kit, tak to je dobrý, protože tady bych si mohl vyskrpovat a vyložit.
střílím do ruky. Někdy ten zaměřovač je takovej zmatený. Už jsem přetížený, dobře. A tady by vždycky mělo být někde nějaký ten pong, jasně, tady je. A výborně. No stejně jsem nějaký teda brutálně přetížený. Co sebou tahnu tak strašně? Jo, já mám tady ty, že jo, tohle z toho. Tuhle tu pušku asi nechci momentálně. Budu mít spoustu zase toho, hele. Tohle si tu vyložím. Tohle, to jako nepotřebuju. Pak všechno budu prodávat. Radeveje, nechám si asi ty dilutnutý steampaky, ho, to mám steampaku. Tesla Science, tohle to si vyložím. Bobbypiny si nechám. Pak bude všechno prodávat tohle. Koukám ještě, že mám náboje, který... kde byl ten pong? Na druhé straně, že jo? Náboje, který nepotřebuju. No, asi nějaký jídlo vyhodím, protože mi přijde, že mi to tam akorát tak zabírá místo. Tož... Vyhodím ty... granáty, jako ty taky nepoužívám. Co s ním rovnou? No jo, jako váží to hodně, no, to jídlo. Proč to sebou tahám všechno? Můžeme udělat jednu věc. Tak.
Kam jsem to chtěl jít? Kde je ta vlaková stanice, jsem chtěl jít. Zatím to tak jako vypadá všechno poměrně při starém teda. Už jsem tady, tak to všechno odemknu. Teda, ale jak se to divně zasekává, to mě docela otravuje. No ale panečku, za chvíli bude level. Jo, tady na vlakovém nádraží vždycky by správně neměly být žádný nepřátelé. Nevím, kde se tady vzal ten skuršet. Jo, pozor! Já mám... Já mám křiváka. No, není to úplně nejlepší, ale Lemmy už vypadá jako pořádnej Lemmy. No, a Vandru teda s tím retro baťohem. Tak. O, jo, on tady má někdo postavený kemp, já už jsem myslel, že to můžu vylutovat. Tady můžu něco vylutovat, jestli mi tu něco nechal. Výborně. Jo, granáty jsem říkal, že nechci, já je stejně nepoužívám. Tady postavil. Má to zamčený? Nemá to zamčený. To je, o čem jsem mluvil předtím, že je dobrý si to zamykat, jinak vám to takhle mazaný hráči vyberou. A zrovna ta Purified Water, já ji chci. Ale je možný, že to tady nechal schválně třeba pro jiný hráče, protože to vypadá podle toho, kolik toho má postavenýho, že mu to asi dvakrát nevadí. Já jsem chtěl jít teda do té nemocnice. A to je, bych řekl, že tady ta budova s tím modrým nádorem nějakým, nebo jak tomu říkat. Kde to je? Tam ještě nejdu. Dřív se to nechávalo tady vyloženě zrušit, že tady bylo jako inactive nebo něco takového. Show in Pip-Boy, dejme tomu. Co to hryzlo? Co to hryzlo? Já z toho nemůžu vyskočit. Aha, už. Jo, tak já už vím, kde jsem. Dobře.
Dobře, já potřebuji sem. Nebo moment. Defend to určitě nechci dělat. Tadyhle chci. Fakt nechápu, proč mi to tam hází ten... Tamhle dole v tom korytě u té elektrárny, že tam chodí Grafton Monstrum, nebo aspoň chodilo, pokud se nic nezměnilo. A... Velmi dobře. No. Přemýšlím, co teďka vlastně ten quest po mně bude chtít. Není to to, jak budu tady lítat po lokaci a sbírat ty vzorky nějaký krve nebo něco takového. Teď by mělo být venku pár skoršedů. To asi zůstalo všechno při starém, si myslím. Pře. Jo. Vedle. Ale. Můžu stát. Trefa. Co je odkaď? A, tamhle. Zrovna náboje, který už jako nepotřebuju, vlastně jsem je asi ani nikdy nepoužil. Nebo na začátku možná, když jsem zkoušel tu takovou tu nejobyčejnější pipe pistoli lomeno pušku. Mám teda silný pocit, jako že těch skoršidů tedy bývalo víc. A? Měl skoršidů. Skoršet mrtvej. Tamhle ještě jeden běží. Pojď, já chci dodělat ten level. Nice. Taky vylutujeme 10. level, z toho by mohlo kápnout ten balíček karet navíc. Podíváme se, co jsem dostal. No jinak jedu 50 minut. Doberman forgot to do the dishes and it up in the doghouse. Doberman zapomněl jako umýt nádobí. Ani to nechápu. Nějaký divný humor. Tak.
Já bych docela chtěl. No, to není ono. Abych mohl. Abych mohl vylepšovat ty zbraně, ale pořád ještě ten perk nemám. To je hezký. Forma, výborný. Ale tu nutně teďka nepotřebuju. Teď už jsem si udělal Lone Wanderer na max. Nadšený nejsem teda. No, vzhledem k tomu, že teďkanc budu používat hodně ty, nebo zatím pušky, tak bych mohl jít teoreticky do Riflemana. 20%, no to není zas tak moc. Protože ten heavy build je docela silovej, takže asi bych šel teďka možná do tohle snižuje váhu stimpacku. Moment, tak uděláme jednu věc. Já mám 27 stimpacků a jeden stimpack váží víc jak půlku té jednotky váhy, to znamená, že já mám teďka z nějakých 15 kilo jenom ve stimpecích. OK, takže já bych šel asi do Traveling Pharmacy. No výborně, to já už vlastně jedno měl. Takže teď jsem to zvednul na kolik. Redukovaný na 60, super. No a 54 minut, takže dovnitř půjdu až příště. Zase vyskakuje nějaká tady volovina. Tož, mějte se hezky, díky za sledování a zas někdy čus.